A tak bychom strašně rádi chtěli poděkovat vám, že jste dorazili samozřejmě. Dneska je to tady o jednom oslavenci, který je tady v domě, a to je kapela Škvor! Byli jste skvělý publikum, byli jsme strašně rádi s váma, my jsme Checkpoint. Když se nás zítra, dneska lajknete, máme Facebook, internet, Instagram, všechny tyhle věci, YouTube. Tamhle zhodu máme nějaký trika, CDčka. Poslední věc. Kuba to vyhází, Kuba to vyhází. Jo. Ale opatrně. Opatrně na hlavu to CDčka. Přichází Štědrá chvilka kapely Checkpoint. Takže chytejte, pojďte o metr dopředu a pojďte se s náma užít poslední song na Škvory. Vyplatí se být v první řadě. Checkpoint, zapamatujte se nás, budeme rádi. Krásný večer. Pade na pade. Radec! Dává pěstí, bílou vlajku.